Emička ráda pomáhala babičce na zahrádce. V dubnu mají zahradníci nejvíce práce. A tak byla babička ráda, že má jedny malé ruce navíc. Musíme dát kytičkám trochu vody, řekla babička a vzala si velkou zelenou konev. Emička taky kropila tulipány a narcisy svou konvičkou, ale ta byla menší a modrá. Podívej se, jak ty naše řetkvičky hezky rostou. To je proto, že jsme je dobře zalévali. Usmála se babička, když obě přešly k dalšímu záhonu. Emička na vlastní oči viděla, jak se malinkatá semínka začala proměňovat. Nejprve vyrašily klíčky na tenkém stonku a pak se lístky zvětšovaly, až se objevila zelená rostlinka. A kdy už tam budou ty řetkvičky? Vyzvídala Emička. Červené kulaté řetkvičky jsou zatím schované pod zemí. Nejprve musí zesílit, stejně jako rostlinka nad zemí. Vysvětlovala babička a pak dodala. Všechny rostlinky potřebují sluníčko a dostatek vláhy, proto je zalévám. Emička jen souhlasně pokývala hlavou. Jednou, když byla Emička nemocná a nemohla jít do školky, léčila se u babičky. Maminka s tatínkem mohli chodit do práce a o nemocnou dcerku bylo přitom dobře postaráno. Babička Emičce vařila bylinkové čaje. To jsou bylinky z naší zahrádky. Ty tě postaví na nohy. Říkávala pokaždé, když se objevila ve dveřích s hrnečkem čaje. Emička s babičiným květovaným šátkem uvázaným okolo krku usrkávala čaj s medem a přitom škemrala. Babi, budeš mi zase číst? Babička své vnučce přečítala z pohádkové knížky, kterou jí tatínek koupil pro rychlejší uzdravení. Když se Emička do pohádky zaposlouchala, zapomněla, že jí bolí v krku. To víš, že ti něco přečtu. Souhlasila babička. Postupně zdolávali jednu stránku za druhou. Babička četla a Emička si prohlížela obrázky. Za chvíli budeme mít celou knihu přečtenou. Řekla babička, když večer dočetla další pohádku. Ukázala Emičce, kolik stránek už přečetli a kolik jim ještě zbývá do konce. Cože? Ne. Já nechci, aby ta knížka skončila. Prohlásila lítostivě malá posluchačka. Babička navrhla, že pak mohou číst zase od začátku. To ale Emma nechtěla. Nemohla dopustit, aby už byl konec. Chvíli přemýšlela a nakonec to vymyslela. Když babička usnula, vykradla se z pokoje do kuchyně. Nabrala vodu do kombičky a pak se vrátila. Knížku položila na noční stolek pod rozsvícenou lampičku. Věděla, že rostlinky potřebují světlo a vodu, aby hezky rostly. Doufala, že vyroste i její kniha. Zalila ji a kapky ze stolku otřela kapesníkem. Pak si od babičky půjčila raději i hrnec. Do hrnce vložila knihu a pak ji začala pořádně zalévat. Když už v konvičce žádná voda nezbyla, spokojeně se zavrtala do peřin a usnula. Těšila se, že kniha bude ráno větší, že v ní třeba přibudou další pohádky. Když se ráno Emička probudila, byla překvapená. Její knížka byla úplně rozmáčená. Už se v ní nedalo přečíst písmenka ani obrázky. Babička se také divila. Co se s tou knížkou stalo? Jakmile jí to Emička vysvětlila, babička spráskla ruce a pak se pustila do vysvětlování. Knížka není rostlina. Musí se s ní zacházet jinak. Nesmí se z ní vytrhávat stránky, nemělo by se s ní házet, nesmí se ušpinit a už vůbec ne namočit do vody. Emička to pochopila. Slíbila, že příště se ke knížce bude chovat lépe. Když se odpoledne na Emičku přijeli podívat rodiče, přivezli sebou další dvě nové veliké knížky. Větší radost ta malá zahradnice snad ještě nikdy neměla. Po přečtení obou knížek byla opět zdravá jako rybička.